Dobrý den, dnes se podíváme na zříceninu Tolštej. Zřícenina hradu Tolštejna se nachází 1,5 km od obce Řetín pod Jedlavou v okrese Děčín v Ústeckém kraji. Kdybychom chtěli jít po stopách jeho názvu, přišli bychom na to, že vznikl z původního německého Dolštejnu, tedy Kavčího hradu. Tolštejn měl vynikající strategickou polohu, která umožňovala hlídat jediný schůdný přechod z Lužice na českou stranu Lužických hor. Proč se mu tak začalo říkat, o tom prameny mlčí. První písemné zmínky jsou z roku 1337. Ovšem hrad zestál již dříve, zřejmě na konci 13. století, a za jeho stavbu stál místní mocný šlechtický rod Wartenbergu. V roce 1485 získal Tolštejn se Šluštlavskem rod Šlejniců. Jindřich ze Šlejnic na počátku 16. století hrad opravil a rozšířil o severní bašty, které z něj znovu učinili pevnost, využívající již dělostředstva. Poslední zápis do historie učinil Tolštejn za 30leté války. V roku 1642 byl hrad obsazen rakouským vojskem. Švédský generál Wrangel následně Tolštejn dobil a nechal zapálit. Hrad již nebyl obnoven a chátral. Místní si sem chodili pro stavební materiál a zkázu dokonali dobrodruzi hledající poklady. Zřícenina je chráněna jako kulturní památka České republiky. Je volně přístupná. V jejím areálu se nachází placená skalní vyhlídka, umožňující pohled na území Čech a Saska. Tolštejn je i významnou botanickou lokalitou s výskytem vzácných teplomilných druhů rostlin.